Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 11. partu u Mafie. Máme tady party na lodi. Což by bylo docela dobrý, kdyby nám ten bastard nalil. Jo, nalíváte jenom hosům, ale... Ale, co když je to už dávno nalitý? Ho. Tak fajn, to je druhý log. A do třetice všeho dobrýho. Teď na to není čas. Tak jo, můžeme odsaď vypadnout. Viděl jste toho štraváka, co přičem spolustí? Hola, kdeže má být ten hajzlík? Tady. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Zdá se mi to, nebo se ta loď houpe nějak víc než předtím? Tak fajn, najít nějakýho plavčíka. Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo, klíče od toho pobrytýho hajzlu. Ty máš si plavčík. Někde tu běhá. Někde? Tak to může být kdekoliv. Balík, nice. Hej, slyšel jsem, že máš klíč od záchodu na horní palubě. Neotravuj, mám spoustu práce. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě půjčil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě přijdeš vrátit. Budu čekat na zájem. Uklidit? jasně, spolehni se, kamaráde. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátit... No jo, ty sráči. Všechno v pořádku. Tak fajn. A to co ten bastard má? Kostku síra? Vypadá to tak. Tak, kde pak si schoval? Seš. Šest ran. To bude stačit. Snad. Kurva, proč tam nemohl nechat ještě pár dalších nápojů? Já to jedno. Fajn, říkal, že bude čekat na hajzle, že jo? Vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. A tebe budu používat jako hadrka. Tak jo. Všechno tady máme ready a... akorát čekáme na toho zasranýho bastarda, než vyleze. Soukromý pokoj pana radního. OK. Chudák takový hodný člověk a potkalo ho takové neštěstí. Ztratit syna musí být hrozné. Hrozný byl hlavně ten jeho syn. Cože? Většího gaunera jsem neviděl. Ani se nedivím, že s ním někdo zatočil. To je strašné. Neotravuj. Vážně? Okej. Je to. Buď zdrav, že ne? Doufám, že se ti to líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající.
Dobrý den. Doufám, že se dobře Díky. Bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. Myslím, že je čas. Tak jo. Když je čas, tak je čas. Naposledy jsme přišli dát skleničku při tomhle kulatém. Když jsem před 40 lety začínal, ani ve snu by mě nenapadlo, že jednou skončím tak. Měl jsem... Týkaz? Jo, to bych asi mohl. Oh, fuck it. Zašla munice. Zdrej! No, ještě opatroníš. No, to bylo easy. Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Tak jo. Hej, já mám ještě toho Colta. Nice. Čau, Ralfe. Takže akorát si zajet do nějaký restaurace, rozstřílet tam Sergia Morela a zase zpátky do naší restaurace. To nezní zas tak špatně. Vincenzo? A tady seš. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci. Ať se vám daří. Díky. Tak jo. A teď už jenom nějaký to zasraný auto. Čau, Ralfe. Tome. Oh. Já myslím, že asi toho Bolta. Tenhle typ ještě neznám. Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Jo, mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí to takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme do Tome! O, vážně.
Takže já jsem musel počkat na Paulího, až začne tu konverzaci. OK. Proč ne? Tak jo, a kde je ta jeho restaurace? No. Není zase tak daleko. Dalo by se i říct, že to je relativně blízko. Tak jo, proč ne? A kurva, Ralfe, co si mi trol, co se je za auto? Není moc rychlý. Přemde mnou Benga. O, píči. Snažím se přijít na to, který skurvený jevko dává ten pomezovač rychlosti. A já samozřejmě, že to napálím do těch zastraných poldů. To je teda kurevsky skvělý. Ah, kurva. Op, no nic. OK. Tak jsme zase zpátky. Tentokrát je to i vodost lepší, protože máme zpátky fieselkáru. Což je kurevsky skvělý. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej stávne tý budky, že chceš mluvit se Serčem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jasně. To zní jako plán. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel, pan Morello tady dnes není, zkuste to... Kurva, Pauli! Do prdele, tvá auto, není on! Zdrej, Morello tam není! Well, shit. Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Chápeš to? Sergio v hospodě dneska vůbec nebyl! Tak kurva, tak to jsme v prdele. Jedeme zpátky k Salieri. Jo, to bysme měli. Kurva, nemůžou jet na druhou stranu. Kat? Kat? Doj! Hihihi. Kurva. To si vážně nesejmu zatím ani jednoho, do píči. Tak to je skvělý. Naserte si. Tak. Dobrý. Kurva, ti bastardi furt jsou za mnou. No, není zase tak skvělý, ej. Počká, zdá se mi tady, že ten zádu už je mrtvej. Dobrý, teďko se jim mluv dalšího. Teďko pána řidiče. No a teďko pána spolujezdce. Ne. Tak to cápka
co si ho vepředu ještě nesejmu, ale... Hej. Sejmu řidiče a to stačí. Co to... Proč zastavil? Tak jo, já myslím, že pro následovatelů jsme se už zbavili. Co na to pan Salieri? Vážně? OK, Pauli, jdeme ho dorazit. Myslel jsem, že ta pronásledovací hudba už zmizela. Ale ne, tu je. Ta špatná odbočka. Konečně. Nebo je tam ještě někdo? Nope, nezdá se. Pane bože! O, vážně, teďko se rozjede. To si se mě dělá první. OK, jsme tu. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Biff nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergia takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší. OK. No, no, já mám 100 životů. Ještě si musím skočit pro bouchačku k Vincenzovi. Proč mám Smith & Wesson? Já mám sebrat dynamit. Ale proč mám to jezlu Smith & Wesson? Ten jsem předtím ani nesebral. Zvláštní. Oh shit, doufám, že nebudeš, abych chtěl... Teda, doufám, že nebudeš chtít, abych jel tady s tím autem, tyk nemá kolo, vole. Jak fajn, co si vezmu tentokrát? No víte co, proč ne? Dlouho jsem s tím už nejel. Nebo, no, dlouho epizodu. Ale jestli je vážně až v pokůdu, tak budu potřebovat pořádně rychlý auto.
Vyližte si. Děď. Aha, už mě chtějí zatknout, jasný. Tak. Tak. Dobrý, konečně. No? Co kurva jeli? Ne, kdo ví. Pochuskáš, vážně. OK. Byla taková menší honička, aspoň to bylo něčím obzvláštněný. Samozřejmě další zasraný pochůzkář, kdo taky kurva jinej. Stihnul jsem to. Tak pro jistotu. Dobrý. A už jsou pryč. To bude ono. Tak se na to podíváme. Aha. No je, stejný auto jako mám já. Tak snad si je nespletu. Tak dělej, ty zasraním porigárdě, zalez. Zasuje cigaretu. Šlape na ní. Jde do hajzlu. Mechanik Tom jde do akce. Stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. O, vážně. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho půjčil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Paulie vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu.
ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Serge ještě zastihnete. No, nice. Jsem furt v tohle autě. Kam, že mám jet? Ne, tady. Tak. Se zdá, že zase bude rychlejší jet v trilu. No je vážně dobrý, že nám to furt dává 100 životů. Ale víte, co není dobrý? Že se to tady zase, kurva, jsem se zasek. Lop, který že to je? Jsme tam bastard. A je to Rainbow Garden. Tak jo. Tak, to by mě zajímalo, na kterém ostrově to je. Nebo, ne ostrově, spíš části města. Ve které části města to je? Takhle. A mám takový nepříjemný tušení, že to bude hnedka v té třetí. Jo, ve který taky jiný, co? No, proto máme tady taky Raidlands auto. My jsme se tam dostali co kurva nejrychleji. Tak, dobře. Naserte si. By the way, není docela divný, že jsem vlastně jízda na červenou? No, to je docela dost promakaný. Takže paně, o čem jsem to mluvil? Fuck. Se dobře proletěl. Jo, není docela divný, že jsem už po druhý narazil na tom stejným skurveným místě na poldy? Mně to přijde docela zvláštní, aspoň. Toot toot, motherfucker. Oh, fuck. Poldové. Tím myslím jako, že je už normální poldové, ne jenom zasraní pochůzkáři. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černý. To jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A, kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Ty si děláš prdel. Jsi zvážně nemohl dojít pro munici. Já, kurva. Tak, no tak, no tak. Tak. Jo. Dobrý. Je. Počkat, musím přetočit kameru dopředu. Do prdele. Dobrý, dobrý, jedem, jedem, jedem. No to kurva, oni tam mají Thompsona? Jo, to už jsme prděli. Dejme ho. Fuck it, musím risknout. Nope. Tak ani hovno. Ej, kurva, z chlopce.
Co to kurva? Wow. To je tamhle ty chlap. Tohle se moc nevyšlo. Tak fajn, teďko to snad půjde o něco líp. Fak? Jak to, že jednou nemají tom snad? Jo, předtím se brali. To je vážně. O, kurva, vážně! Tak, dělej. What the? Vy chcete hrát tvrdě? OK. Ale no tak! Jari. Vážně, Basert mi chce rád pokutu za překročení rychlosti? A vůbec ho nějak nesere to, že tady něco přistříhám? Tak jo, to dává smysl. Mhm. Jeď. Pěkný odbočení, kreténi. Jeď, vole. No, dobrý, vole, co se tam zasekli. Jo, ale Pauli na tom už není úplně dvakrát nejlíp. Pane Bože! No, kurva. Kone, kurvač, ne! Ale do prdele, Pauli, to jsi vážně nemohl zkontrolovat, kolik máš ještě nábojů? Nebo si vzít nějaký extra zásobník, nebo cokoliv? Ech jo. Co zvláštní, že ty poldy nějak extrém seré ten fakt, že tady jedu v protisměru. Co zvláštní, hej? Můžu se posrat, když jedu na červenou, ale ne, když jedu v protisměru. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér.
Proč ty závor nezavírají? Jeď! Profici skurvení. To jsou kreténi. Zbraň má plný zásobník. Akorát, že samozřejmě detektiv je na tom furt pídně. No, každopádně dámy a pánové, tady jen se už pro dnešní epizodu zapíchneme. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Pokud ano, tak se nechte like, rozhodně to potěší. Uvidím se s váma, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde si teda už Sergia jednou provždy dostihneme a taky kurva zabijeme. Takže máte se zase na co těšit, zatím se mějte a naserte si.